Bilgewater je přístavní město jako žádné jiné. Je domovem přístavních gangů a pašeráků z celého světa. V jednom okamžiku zde může člověk přijít k bohatství anebo ztratit všechny naděje. Pro každého, kdo prchá před spravedlností, dluhy nebo pomstou, je Bilgewater městem nových začátků. Protože v těchto křivolakých ulicích vaše minulost nikoho nezajímá. Přesto s každým novým úsvitem je možné v přístavu najít neopatrné cestovatele, plovoucí na hladině, s prázdným měšcem a podříznutým hrdlem. Lidé ale nejsou jediné nebezpečí Bilgewateru. Jisté legendy hovoří o Pikeovi, přízraku z hlubin, který zabíjí všechny, kteří zneužívají slabosti ostatních. Někteří mluví o démonu jménem Tahm Kench, který se krmí lidskou bídou. Je starší než samotný Bilgewater a už od dob, kdy Bilgewater začínal, hoduje na lidské hamižnosti. A pokud bude někdo natolik bláhový, že vypluje na otevřené moře a nezaplatí svou daň v podobě desátku, pradávný titán zvaný Nautilus strestá všechny hamižné a k oceánu neúctivé námořníky. Přestože je Bilgewater nesmírně nebezpečný, daleko od běžné vlády či obchodních nařízení skýtá bezpočet příležitostí. Pokud máte peníze, můžete zde koupit takřka cokoliv. Od zakázané magitechniky po přízeň místních pánů podsvětí. Nevyzpytatelný a krvelačný král pirátů Gangplank nahání hruzu všem široko daleko. Kamkoliv vkročí, jde mu v patách smrt a zkáza. A předchází jej tak děsivá pověst, že jakmile se nad obzorem vynoří černé plachty jeho lodě, i té nejodvážnější posádky se ihned zmocní panika. Gangplank zbohatl přepadáváním obchodních tras 12 moří. Tím si ovšem vytvořil také mnoho mocných nepřátel. Povídá se, že sám noxijský velký generál přísahal Gangplankovi pomstu poté, co drzý pirát unesl Leviatana, válečnou loď samotného Swaina. Ačkoliv má Gangplank nepřátele, kam se jen podívá, nikdo jej dosud nedokázal předvést před tvář spravedlnosti. Neustále se zvyšující odměny vypisované na jeho hlavu byly pro jeho temné srdce potěšením. A kdykoliv zakotvil v Bilgewateru, s radostí tyto plakáty osobně přibíjel na tabuli s vyhláškami, aby je všichni viděli. Sarah Fortune byla dcera známé puškařky Abigail Fortune. Její matka byla mezi výrobci zbraní legendou a její proslulé pistole se nacházely ve sbírkách nejednoho zámožného obchodního kapitána. Ale často po nich toužili i ti, kteří ani zdaleka neměli tolik prostředků, ale jejich srdce bylo o to černější. Jedním takovým nadějným jedincem byl i nadějný pirát, kterému jeho posádka říkala Gangplank. Sebejistě se od Fortune dožadoval páru pistolí, o jakých by se ostatní neodvážili ani snít. Puškařka váhavě souhlasila a o rok později se Gangplank vrátil. Neměl v úmyslu za odvedenou práci platit. Přišel si pistole vzít silou. Abigail vytvořila 2 mistrovské kousky a prohlásila, že jsou pro takové jako je on až moc dobré. Viděla, jaký se z Gangplanka stal surovec. Gangplank se rozzuřil, popadl pistole a zabil ji jejími vlastními výrobky, načež je obrátil i proti jejímu manželovi a mladé Sáře. Pak, čistě ze zášti, celou dílnu zapálil a rozmátil obě pistole o dlažební kameny, aby odkaz rodiny Fortune zcela vymazal z povrchu Runeterry. Sára byla vážně zraněná, ale podařilo se jí vyplazit se z hořících trosek svého domova, se zbytky pistolí. Po čase se její tělo zahojilo, ale noční můry a hrůzy, které ji vytrhávaly ze spánku, ji mučily ještě řadu dalších let. Přesto vytrvala. Byla odhodlána se pomstít. Opravila pistole své matky a zjistila si všechno, co se dalo o tom vrahovi, který se prohlásil novým králem pirátů v Bilgewateru a přiměl dokonce i ty nejvlivnější lodní kapitány uznat jeho pozici. Ale na tom nezáleželo. Až proti němu bude Sára znovu stát, bude připravena. Vydala se do Bilgewateru a jen několik málo minut poté, co vkročila na rozvrzané dřevěné molo, zabila nějakého opilého piráta. Na jehož hlavu byla vypsaná odměna. Během týdne jí byl vyplacen další tucet odměn. V hospodách si rychle vydobila pověst, načež se jí začalo říkat zkrátka Miss Fortune. Gangplanka nikdy nenapadne, že je po něm pase. Co byl další jeden lovec odměn v ulicích jeho města. V následujících letech se příběhy o skutcích Miss Fortune vyprávěly široko daleko a každý z nich neuvěřitelnější než ten předchozí. Vystopovala šíleného přístavního rozparovače do jeho doupěte, v břiše napůl vykuchaného Leviatana ve vražedných docích a střelila ho dozad, když utíkal. Navzdory tomu všemu byl Gangplank příliš mocný, aby se mu mohla postavit otevřeně.
jelikož měl kolem sebe neustále své válečníky. Ale Miss Fortune věděla, že zabít ho bude málo. Jedině tím, že ho potupně poníží a všechno, co ukradl, spálí na popel, může učinit zadost té holčičce, která zemřela na podlaze v matčině dílně. A tak, kousek po kousku, se začala obklopovat malou, leč věrnou skupinou spojenců. Bohyně Nagakabouros je většinou vyobrazena jako obrovská hadí hlava, kolem které se nekonečně svíjejí chapadla, jež nemají začátek ani konec. Nagakabouros, známá též jako hadí matka, velký kraken či dokonce vousatá dáma, je na hadích ostrovech považována za bohyni života, oceánských bouří a pohybu. Její jméno v doslovném překladu znamená nekonečná příšera, která pohání moře a oblohu. Ihlaoi jakožto pravdonožka této bohyně má za úkol bojovat proti nemrtvým. Jelikož nemrtví vypadli z běžného toku vesmíru, jsou v očích Nagakabouros považováni za odpornost. Jejím hlavním cílem je vyhledávat jedince s velkým potenciálem a vyzývat je, aby se podrobili zkoušce Nagakabouros. Pomocí obrovské svaté relikvie zvané Boží oko pravdonožka vyrve duši z těla podrobeného jedince a pak ji donutí postavit se jí v boji, aby prokázala, že je hodna. Činí tak s naprostým vědomím toho, že ti, kteří neuspějí, budou zcela zničeni, neboť velký kraken nestrpí zbabělost, pochyby ani zdrženlivost. Ale cílem nikdy není zničení. Ti, kteří tuto zkoušku přežijí, se navždy změní a často naleznou vůli jít za svým pravým osudem. Ačkoliv Ihlaoi je tou nejmocnější a nejuznávanější pravdonožkou za posledních 100 generací, po dokončení svého výcviku pravdonožky odešla ze zlatých chrámů v Búru do špinavého Bilgewateru. Byla to ona, kdo v Bilgewateru šířil povědomí o hadí matce. A právě díky jejímu nezdolnému duchu se tam její náboženství začalo těšit přízni. Kolují drby, že tato mohutná kněžka zlomila srdce tomu nejkrvavějšímu a nechválně nejproslulejšímu pirátovi. Ihlaoi v Bilgewateru vítají, ale každý má strach, že ho potká krakenova zkouška. Malcolm Graves vyrostl v přístavních uličkách Bilgewateru, kde se velice rychle naučil bojovat i krást. Ale uličky byly malé a on toužil po větším vzrušení, než jakému dokázali nabídnout. Přestože byl pořád ještě mladík, ukradl bambitku a propašoval se na palubu lodi, která měla z Bilgewateru namířeno do šurimského vnitrozemí, kde kradl, lhal a hazardně hýřil po celém pobřeží. Tobias Felix se narodil jako člen kočovného hřičního kmene od delty hadí řeky a již jako malý chlapec nikam nezapadal. Svůj pravý úděl objevil v hazardních stanech u her, na kterých záleželo na štěstí i schopnostech. O mnoho let později mu jeho pověrčivý dědeček ukázal, jak se dají z karet vyčíst znamení, zatímco jeho tetička ho naučila, jak číst v tvářích protivníků. Dokázal skoro vycítit místo každé karty v balíčku a sledovat jejich pohyb v každé rozdané ruce. Často ho obviňovali z podvádění, ale nikdo nedokázal přesně vysvětlit, jak to dělá. Jednoho večera se skupinka mužů, která prohrála s mladým Tobiasem celé jmění, chtěla pomstít. Zbyli každého člena jeho kmene, zatímco Tobias se stihl schovat. Tobias byl za to, co udělal, z kmene vyhnán. Dospělosti dosáhl jako tulák a v každé osadě, na kterou narazil, vymetal hráčská doupata. Jednoho dne se potkal Malcolm Graves a Tobias Felix u jednoho stolu, kde se hrála krajně nelegální karetní hra s vysokými sázkami. Oba v tom druhém hned spatřili ten stejný neutuchající zápal pro nebezpečí a dobrodružství. Graves měl mohutné svaly a Tobias se uměl vymluvit téměř z každé situace a tak tvořili nezvykle výkonný tým. Jejich vzájemný smysl pro zlodějskou čest přerostl ve skutečnou důvěru. Téměř v každém případě se na jejich zločin přišlo až tehdy, kdy byli se svým výdělkem bezpečně za obzorem. Ale nakonec jim štěstí došlo. Během jedné vloupačky, která se ze složité proměnila na naprosto spackanou, Graves se zatkli místní strážci zákona, zatímco Tobias se prostě vypařil a nechal ho v tom. Graves se hodili do nechválně proslulého vězení, kde musel vytrpět roky mučení a samotky, během kterých v něm rostla hořká zášť vůči jeho starému partnerovi. Přestože se Tobias snažil Gravese osvobodit, selhal. Místo toho se pokusil o nový začátek a přijal nové jméno – Twisted Fate. Když se Graves nakonec prodral na svobodu se zcela novou brokovnicí vězeňského dozorce na rameni, vydal se po dlouhé době Twisted Fate pronásledovat. V přístavu Bilgewater se Twisted Fate a Graves konečně dočkali dne zúčtování. Graves byl připraven se Twistedovi pomstít, hned po další prácičce. Své neschody byli ale nuceni hodit za hlavu.
Byli totiž chyceni Gangplankem, zrovna když se ho snažili okrást. Kapitán je ale nenechá bez potrestání a hodlá ukázat celému Bilgewateru velké představení přímo ze své lodě. Gangplank kývne na jednoho člena posádky, který začne mlátit do lodního zvonu. V odpověď se mu rozezní tucet jiných po celém přístavním městě. Do ulic se vyženou opilci, námořníci a prodavači přilákaní rozruchem. Bilgewater se dívá, chlapci, řekne Gangplank. Je čas předvést mu podívanou. Vytáhněte dceru smrti. Ozve se jásot a paluba se rozezní dusotem nohou. Posádka přitáhne starý dělo. Dcera smrti mi dobře sloužila, řekne Gangplank. Chtěl jsem jí dopřát řádné rozloučení. Námořníci přitáhnou těžký řetěz a začnou ho omotávat kolem děla. A taky okolo Gravese a Twisteda. Otevřou naloďovací vrata v boku lodi a dotlačí dělo k otvoru. Přístaviště a doky Bilgewateru jsou plný čumilů, co se přišli podívat na to představení. Gangplank se opře o dělo patou holínky. Z vás dvou bude mrzký desátek. Ale postačí to, řekne Gangplank. Pozdravujte ode mě vousatou dámu. Gangplank zamává uchvácenýmu davu a skopne dceru smrti přes okraj. Tá se šploufnutím dopadne do temných vod a začne rychle klesat. Řetěz na palubě se za ní začne odvíjet. Twisted Fate má ale v rukávu svou poslední kartu. Začne provádět potřebné pohyby, protáčí kartu mezi prsty a pak je pryč. Řetěz, který ho poutal, zarachotí o palubu a dáv se rozeřve. Gangplank netuší, co se stalo. Graves se ale řetěz táhne po palubě lodi a následně do hlubin moře. V tom přichází obrovská exploze. Z Gangplankovy lodě zbývá jen hořící vrak. Posádka zemřela při výbuchu nebo se utopila v nastalém zmatku. Přihlížela tomu polovina města, o což se postaral sám Gangplank, přesně jak Miss Fortune čekala. Musel se s Twisted Fatem a Gravesem předvést před celým Bilgewaterem. Musel všem připomenout, proč se mu nikdo nesmí pokoušet postavit. Pro Gangplanka byli lidé jenom nástroje k udržení kontroly. Proto toho Miss Fortune využila, aby ho zabila. Po celém přístavním městě se ozýval křik a vyzvánění zvonů. Ta zpráva se roznesla jako lesní požár. Voda je zrudlá krví Gangplanka a jeho posádky. V dohledu není nikdo, kdo by přežil. To, že najela Twisted Fate a dala tip Gravesovi, byla součást plánu. Všechno to bylo jenom k odvedení Gangplankovy pozornosti. Trvalo jí roky, než se konečně pomstila. Gangplank jí udělil tvrdou lekci. Nezáleží na tom, jak bezpečně se člověk cítí. Jeho svět, všechno, co vybudoval, všechno, na čem mu záleží, může být v jediném okamžiku odebráno. 15 let dávala dohromady vše potřebné. Čekala, dokud si už na ní ani nevzpomene. Dokud nepoleví v ostražitosti a nespohodlní životem, který si vybudoval. Jenom pak mohl opravdu ztratit vše. Jenom pak mohl pochopit, jak je to ztratit domov a ztratit svůj svět. Twisted Fate byl schopen o fous zachránit Gravese. Načež se toto dvojice dokázala rychle udobřit a utekli do vzdáleného Piltoveru. Twisted Fate je vlastně celkem rád, že má svého starého kamaráda zpátky. I když to možná bude nějaký ten kšeftík či 2, anebo 10 trvat, než se jejich kdysi hladké partnerství obnoví. Když byl Gangplank pryč, ostatní soupeřící kapitáni rychle začali bojovat mezi sebou o kontrolu nad městem. I ty poslední zbytky zákona, které ve městě zůstávaly, byly v okamžiku pryč a mezi válčícími posádkami se ocitl bezpočet nevinných civilistů. Miss Fortune zasáhla a s podporou vlastních lidí vyjednala křehké příměří, které nadále trvá. Jenže v tomhle přístavním městě málo co vydrží věčně. A kapitánka Fortune občas musí udržovat svůj vlastní druh pořádku a usměrňovat každého piráta, vůdce gangu a vzdálené hrozby, které jí skříží cestu. Ta skutečná bitva o Bilgewater teprve začala. Když Gangplankova loď vybuchla, Ilaojino srdce se sevřelo. Už to je mnoho let, co jejich vztah sama ukončila. Ovšem některé pocity přetrvaly i takovou dobu. Kdysi ho milovala, toho hloupého, starého parchanta. Illaoi rázným krokem sešla po schodišti k hlavní bráně. Počítala s tím, že bude muset Gangplankovi nějakou tu ránu vrazit. Měl sklony příliš se oddávat vlastní aroganci a rumu, ale i tak bude hezké jej opět vidět. Pohled na toho zuřivého tvora u vchodu do chrámu jí však vyrazil dech. Věděla, že byl zraněn, ale tohle nečekala. Silně kulhal
a kvůli zlomeným žebrům byl celý zkroucený. V náručí si držel to, co mu zbývalo z paže. Pistolí, kterou držel v druhé ruce, rychle přejel po celé místnosti, v napůl šíleném pokusu přinutit mnichy a kněžky, aby se od něj drželi dál. Očividně mu nedocházelo, že právě tito lidé vytáhli jeho téměř bezduché tělo ze zátoky. A co víc, zbraň byla očividně prázdná a zcela nepoužitelná. Tohle je moje město, vykřikl Gangplank. Mnichové a kněžky kolem Gangplanka se při tomto výbuchu vzteku napjali. Skutečnost, že Gangplank ve své pošetilosti pronesl takové tvrzení na půdě budovy o 1000 let starší než jeho město, byla nebezpečná sama o sobě. Kdokoliv jiný by skončil v moři s přelámanými koleny. Je to moje město, zahřměl znovu. Zuřivostí mu od úst létaly kapky slin. Tak co s tím budeš dělat? Já potřebuju podporu Oka a dalších vůdců. Poslechnou tě, když je poprosíš. Když je poprosíš, pomůžou mi. Sklonil přední hlavu. Co s tím ale budeš dělat ty? Zeptala se znova Illaoi, tentokrát zvýšeným hlasem. Co bych asi tak mohl dělat? Hlesl zoufale. Připravila mě o loď, o moje muže, o ruku. A dostat se sem mě připravilo o zbytek. Nechte nás, řekla Illaoi ostatním kněžím a došla k bráně. Zhlédla na Gangplanka. Naposled jej viděla před 10 lety. Pití a starosti jej připravili o jeho švihácký vzlet. Nemám už nic než tohle město. A bez tvé moci. Hlas se mu vytratil, když se střetl s jejím pohledem. Illaoiny oči byly tvrdé a nelítostné jako vůle krakena. Nic Gangplankovi nedá. Kněžky Nagaka Boros nemohly projevovat lítost ani soucit, i kdyby jim to rvalo srdce na kusy. Mohla bych to udělat, řekla Illaoi. Stačilo by jediné slovo a okolní kmeny by se k tobě přidali. Ale proč bych to měla dělat? Pomoz mi u všech děsů. Dlužíš mi to. Odsekl jako dítě. Trpěl jsem pro tohle město. Proleval jsem pro něj vlastní krev. Je po právu moje. Illaoi věděla, co musí udělat. Věděla to dříve, než Gangplank vůbec promluvil. Věděla to už celé roky předtím, než se jeho loď potopila. Gangplank zbloudil z cesty. Příliš dlouho se utápil v nenávisti a sebelítosti, kterému do hlavy vtloukl jeho otec. Illaoi nedbala na svou povinnost. Nedbala na ní, protože ji kdysi milovala a protože ji sama zavedla na tuto cestu, kde ji pak opustila. Jako zabiják, korzár a pravý pirát byl zcela spokojený a nikdy ani v nejmenším nestál o titul svého otce, jenž byl králem pirátů. Na onu krvavou pouť za pomyslnou korunou Bilgewateru vyplul až poté, co se jejich osudy rozdělily. Illaoi cítila, jak jí vlhnou oči. Jeho čas pominul. Nedokázal se přenést dál. Pokročit. Poučit se. A teď? Teď bude muset přežít zkoušku Nagaka Boros. Proto tu bylo. Pozvedla nohu a mohutným kopancem zrazila kletícího Gangplanka na zem. Patou mu přitom skřupnutím přerazila nos. Pozadu se odkutál po podlaze serty rudými od krve. Máchla obří modlou kupředu. Soustředila svou mysl a povolala sílu hadí matky. Z úst posvátného předmětu se vyvalila mlha a modrozelené pramínky energie, které se zhlukly kolem obličeje hadí matky a vytvořily přízračná chapadla. Byly čím dál větší a větší a zdálo se, že každé z nich ukrývá veškerý příslib světa i všechny jeho hrůzy. Bouře chapadel se Gangplanka zmocnila. Pohleď do tváře Nagaka Boros, zvolala Illaoi. Prokaž, čeho jsi hoden. Chapadla Gangplanka sevřela a zanořila se do jeho hrudi. Před očima se mu začaly míchat přízračné výjevy z předchozích životů. Nesmírná síla mu vdevala duši z těla a jeho dvojník stál nehybně přímo před Illaoi. Propletenec chapadel zaútočil na zraněného kapitána. Gangplank se převalil, potácivě se zvedl a ze všech zbývajících sil se snažil ranám uhýbat. Ovšem za každé chapadlo, jež minulo, se zrodila další a další. Klubko chapadel do něj narazilo. Srazilo jej na zem a odtahovalo jej dál a dál od jeho duše, směrem k věčnému zapomnění. Illaoi chtěla odvrátit zrak. Víc než cokoliv jiného si přála, aby mohla zavřít oči. Je mou povinností sledovat jeho skon. Byl to skvělý muž, avšak selhal. Gangplank se zvedl. Zvolna, nezadržitelně a s neústupnou hoževnatostí přinutil své zlámané tělo, aby vstalo. Setřásl hromadu chapadel a s křikem plným nesmírné bolesti zvolna postupoval jeden krok za druhým. Nakonec stál přímo před Illaoi, celý od krve a bez dechu vyčerpáním. Jeho oči se utápěly v nenávisti a utrpení.
ale byly též plné odhodlání. S poslední špetkou síly došel až k zářivému obrazu své duše. Budu králem, řekl Gangplank. Výchr utichl, chapadla zmizela v záblesku světla. Nagaka Boros byla uspokojena. Jsi v pohybu, usmála se Illaoi. Gangplank stále několik palců od své bývalé milenky a ostře se na ní zadíval. Nahrbil se a hruď mu zaplnila sladká úleva. Opět byl tím hrdým kapitánem, co dříve. Otočil se a odcházel pryč. O nic méně zraněný a belhající se než předtím. Přesto se však v jeho chůzi zračila ona důvěrně známá odhodlanost. Až tě budu příště žádat o pomoc, prostě řekni ne, zavrčel. Udělej něco s tou svou rukou, řekla Illaoi. Rád jsem tě viděl, prohodil přes rameno, když odcházel z chrámu a zamířil po schodech dolů k moři. Toto video bylo odhlasováno našimi Patreony. Díky za vaši podporu. Aby náš kanál v budoucnu obstál, museli bychom vydávat videa každý den, což je pro nás ale nemožné, jelikož se zaměřujeme na kvalitu a ne na množství videí. Proto potřebujeme vaši podporu, aby jsme v budoucnu nezanikli. Jestli se ti tvorba líbí a sleduješ každé video, popřemýšlej o tom. Je tam spousta výhod, které snad aspoň trochu potěší.